Takže čo jsme na Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Na pozadí prostě máte nějaký gameplay z Black Ops 3, který opět není můj, nenahrál jsem ho já, ale to nevadí. Každopádně prostě nějaký gameplay z Black Ops 3, asi jakože pěkný. Whatever. Tady v tom videu půjde o to, že si tak nějak řekneme, jaký novinky přináší Black Ops 3 do série Call of Duty. Ještě než začnu, tak chci říct, že tady v tom videu nebudu říkat jako nový skorstříky, nový perky, nový zbraně a tak dále a tak dále. Spíš novinky, které opravdu v předchozích dílech Call of Duty nebyly, jako je třeba Specialist. Teď si můžete říct, počkej, Specialist přece v předchozích dílech Call of Duty byl. Ano, byl, ale tam šlo o to, že vlastně máte všechny perky, nebo víc perků, než máte v té základní klas. Tady to funguje jako systém Titána v Titanfallu. Máte určitou abilitu a když zabijíte, tak se vám zkracuje ten čas té ability. Ta abilita není jenom jedna, je tam několik specialist abilities a všechny tak nějak máte v pozadí tohle gameplay. Pokud by měl ještě někdo extra zájem, tak v popisku je celý seznam. Anglicky teda i podrobně vysvětlený, co dělá a tak dále, takže když tak máte popisku videa. Tady v tom videu to nebudu jako říkat úplně všechno, protože bych na to dělal extra zvlášť video, což se mi úplně jako ne, že nechce, ale přijde mi to zbytečný. Takže takhle. Další novinka, kterou přináší Black Ops 3 do série Call of Duty, je ta, že si vlastně můžete udělat svůj vlastní kamufláž. Má to ale jeden háček, vy si nemůžete počmárat úplně celou zbraň. Vy si sice můžete udělat svoji vlastní kamufláž, ale jen na malý části té zbraně. Nemůžete si prostě počmárat úplně celou zbraň. Pochopitelně, ono jako to už tak trošku ztrácí smysl, že když si děláte svůj vlastní kamufláž, tak byste si ji asi chtěli udělat kompletně, nejen na půlce nebo na čtvrtce zbraně. Ale zase tomu musíte brát tak, že tím pádem by vývojáři úplně ztratili jakoby veškerý smysl DLC kamufláží. Takže by se sami sebe připravili o peníze. A jak asi znáte Activision, tak to úplně není jejich celná stránka. Další novinkou je nový pohyb. Vlastně mám tam double jumpy, ale ty double jumpy nejsou jako v Advanced Warfare, ale spíš jako v Titanfall, tudíž můžete být v pozdech, skákat ne zas tak tolik vysoko, ale skákat prostě trochu vejš a tak dále. Další novinkou je ta, že můžete mít na zbraní 5 attachmentů, což je něco, co já jsem u předešlých Call of Duty občas celkem postrádal. Takže to jsem celkem rád, že tam přidali a že teď už na zbraní můžu mít stock, suppressor, grip a extended clip a pokud jsem napočítal správně, tak to byly 4 a pak třeba ještě, já nevím, reflex, whatever, cokoliv dalšího, nebo fastneck, to je jedno. No a další novinkou, což teda asi jako není úplně novinka, což je věc spíš, která tam chybí a to je Select Fire. Ten mi celkem chybí jakoby u Black Ops 3, který tam není. O tom ještě udělám video, co mi chybí v Black Ops 3, co bych byl rád, kdyby tam bylo, ale už asi nakonec nebude nikdy přidaný. Takže tak, ale o tom bych udělal video jakoby samostatně. OK, to je všechno pro tady to video, já moc děkuju, že jste ho dokoukali až sem a tak dále. Mějte se hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.